Jaká byla vaše bezprostřední reakce na pozvání do show Jana Krause? Tak já jsem cítil strach, bezmoc, beznaděj, ne, dám se legraci. Když jsem se dozvěděl, že tam půjdu s Filipem, tak mi to přišlo jako asi fajn nápad. No, já jsem rád, že si mě tady takhle Oskar vzal jako takovou pojistku, aby se tady nebál. Já už jsem tady byl, takže já jsem zase už z toho nebyl tak v šoku, ale Oskar se bál, tak jsem tady taky, abych ho chránil. Přesně tak. Máte představu, na co se vlastně Jan Kraus bude ptát? Tak vzhledem k tomu, že jsme tady my dva, tak předpokládám, že na představení, které jsme udělali ve Šmandově divadle, Kles bláznů. Ale ještě se obávám, že se bude ptát na něco jiného, což on dělá, a to už tam už se bojím dál. Hrůza. Kdybyste si role vyměnili, každý jeden z vás s Janem Krausem, na co byste se zeptali já? Mě by znova zajímalo jeho osobní příběh. Nějaké jako... Něco peprného, no. Něco, když to tahá z těch lidí. Dostat ho do úzkých, což je jako... Dostat ho do úzkých. Což je teda velký úkol, ale zkusil bych to. Tak něco takového. Poslední otázka z mé strany. Jak se cítíte teď tady před natáčením? Máte trem? Ne, je mi vedro. Je taky. Vedro. Je nám vedro. Jdu teplo a... No, vlhko. Je to vlhko. No nic. Tak já vám přeju příjemný večer, ať se vydaří, ať je tu lepší ovzduší teda. A děkuji za odpovědi. Děkuji vám. Já nejdřív poprosím jenom zdraví.